Dne 11. dubna se v Liberecké krajské knihovně konala debatní soutěž, ve které studenti středních škol debatovali na různá témata. Tento projekt, který se nazývá Studentská agora, se zabývá tím, aby se na středních školách zlepšilo debatování a aby připravil účastníky na veřejný život. Debatní soutěž je určena především pro ty studenty, kteří se chtějí zdokonalit v argumentaci a baví je vyhledávat informace o současné situaci doma i v zahraničí. Týmy, které se vybírají v rámci školy, jsou nejdříve proškoleny, získají nějaké základní znalosti toho, jakým způsobem bude probíhat debata, a následně jsou jim sdělena přibližně měsíc dopředu témata, která mají znát dopředu a mají si je připravit. Témata se většinou týkají problematiky dodržování lidských a občanských práv nebo politiky a společenského chování. Jak říkáte, jak doma, tak i v té restauraci, dejme tomu, se za vodu platí, ale víte, jaká je ta cena? My jsme se měli připravit na asi 18 témat a to je opravdu velké množství, takže jsme procházeli nejrůznější informace. Tak hodnotíme spolu s dalšími dvěma porotci několik kritérií. Jedním z nich je prezentace, druhým asi nejdůležitějším je argumentace a potom ještě strategie týmu. My jsme se rozhodli, že to bude dobré se zúčastnit takovéto soutěže, že to pro nás bude dobrá zkušenost. Takže se naučíme, jak jakoby prosadit to, co, za čím si stojíme. Já myslím, že to je dobrý si prosadit to, za čím si my sami stojíme. V současnosti uvažujeme, jak o tom rozšířit soutěž na základní školy, tak i na vysoké školy. Po celodenním diskutování, například o tom, zda by se v restauracích měla podávat zdarma voda z kohoutku, zvítězil tým Gymnázia Jeronýmova z Liberce a postupuje do celostátního finále, které proběhne v Praze v prostorech Parlamentu České republiky. Viktorie Růžičková, Dětská televize Liberec.